Ledový pes. V okolí skal, na lučinách i ve výskách obklopujících pískovcové stěny bývalo vždy chladněji než dále v kraji. I v horkých letních dnech se po ránu mohla objevit jinovatka a mrazík spálil rozkvetlé květiny. A v zimních měsících to byla teprve zima. Mrazy byly tak silné, že lidé raději nevycházeli vůbec ven. Inu, kraj pod skalami, byl vždy a dosud je drsný. Ale nebývalo tomu tak vždy. Za dávných časů ve skalách a jejich okolí vyvěralo z hlubin země mnoho horkých pramenů, které oteplovaly povětří, a tak zde zimy bývaly snesitelnější a léta teplejší. Život v našem kraji byl díky těmto pramenům velice příjemný, ale to se jednoho dne změnilo. A vy se teď dozvíte proč. V Adršpachu žil zlý a nerudný kovář. Na jednu nohu kulhal a při každém kroku mu bolest křivila tvář. Bolavá noha ho trápila od učednických let, kdy ho při kování kopla kobyla a přerazila mu pravou holení kost. Kost srostla špatně a tak s bolestí musel žít. Dlouhá, neustupující trýzeň změnila jeho život i jeho povahu. Stal se z něj zlý hrubián a svou nenávist ke všemu živému rozséval kolem sebe. Zvláště nenáviděl koně a psy. Proč i psy, to už nikdo neví, ale každý pes, který mu kdy hlídal kovárnu, nečekal dobrý život. Postupem času se z něj stal tvor stejně odporný jako jeho pán. Lidé kováře neměli rádi, ale protože nejbližší kovárna byla až v Polici u kláštera, což byla cesta na celý den, chodili k němu a jeho neurvalé chování trpěli. Jednoho dne si kovář pořídil nového psa. Bylo to štěně, které našel v lese, když se vracel z hospody domů. Starý pes mu pošel před měsícem a tak se mu ten nález hodil. Stavení neměl kdo hlídat a proto ho hned první den přivázal řetězem k mříži sklepního okna a chromou nohou ho kopl do kamenné studené boudy, vytesané do pískovcové zdi kovárny. Štěně zakňučelo a celou noc se strachy třáslo ve vlhké boudě plné strašidelných pachů. Tak poznalo kovářovu povahu a poznalo i svět lidí, který se mu představil řetězem na krku a bitím. Život s kovářem byl hrozný. V zimě za velkých mrazů měl kožich samý ledový krystal a vypadalo jako chodící kus ledu. Železný řetěz mu odíral krk a smutné oči prosily o trochu lásky. Tu ale od kováře nikdo čekat nemohl. Jen díky sedlákům, kteří jezdili kovat koně, štěně neumrzlo. Trocha sena do boudy a soucitný pohled, to bylo vše, co od nich mohlo dostat. Tak rostlo bez lásky, ve strachu z lidí, kteří mu začali říkat led. Bylo to zvláštní jméno pro psa, ale každý, kdo v zimě navštívil kovárnu, viděl jen jedno. Kus ledu přivázaný řetězem k boudě. Zima skončila a pes začal sílit a růst. Kovář mu dával jen málo jídla, ale led si vždy nějak poradil. Jednou využil toho, že je kovář opilý a ukradl, na co přišel. Jindy chňapl po slepici, která se odvážila příliš blízko. Sežral ji tak rychle, že kovář neměl šanci zjistit, kam se mu ty slepice ztrácejí, a vše sváděl na lišku či kunu. Takhle rostl a sílil, až jednoho dne se na něj sedlák, který kupoval od kováře motyky, zadíval a řekl: Kováři, víte, že ten váš pes je vlk? Tak ty jsi vlk, řekl kovář. Podíval se na něj a když už si led myslel, že ho snad pohladí, napřáhl nohu a nakopl ho tak, až to v něm zapraskalo. Co to děláte? Okřikl ho sedlák. Vždyť nic neprovedl. Chceš okovat? Tak si hleď své kobyly a nestrkej nos, kam nemáš, zařval kovář. A sedlák se už neodvážil odporovat. Led žil u kováře už 3 roky a kopance dávno nepočítal. Stal se zlým stejně jako jeho pán. A při životě ho držela už jen touha. Touha zmrzačeného vlka po svobodě a po pomstě.
Tak se stalo, že jednou, když už snad posté ležel na zemi, dobitý dřevěnou holí a jen stěžka oddychoval, ucítil ve spáncích tlukot svého srdce. Ucítil tlukot divokého, nespoutaného srdce vlka. Nadechl se, ale už nezavrčel, jen slabě zachrčel. Zamlženým zrakem pohlédl na kováře a jeho divoké srdce se rozbušilo. Kovář se napřahoval k další ráně. Led si uvědomil, že tuhle ránu už nepřežije. Věděl, že tohle je konec. Konec všech snů o svobodě divočiny. Tahle myšlenka v něm probudila tak mocnou touhu po životě, že v sobě našel všechny ztracené síly divokého vlka a trhl sebou. Trhl vší silou nespoutaného srdce. Trhl tak mocně, že nejslabší článek řetězu, obroušený léty utrpení, praskl. Přerval železný řetěz, který byl jeho vězením. Vrhl se na kováře, zakousl se mu do pravé ruky, v níž držel sukovici a trhal. Jeho tesáky drtily kosti kovářovi svalnaté paže. Led zmítal hlavou ze strany na stranu a jeho tlama se plnila krví. Ve zběsilé bitce kovář řval bolestí jako zuřící bouře a snažil se leda setřást. Led ale nepovolil. Vracel kováři každý kopanec, každou ránu klackem, kterou od něj kdy dostal. Byl jako v transu a svého trýznitele by snad roztrhal na kusy, kdyby se náhle neotevřely dveře kovárny a v nich se neobjevil soused. Přivolal ho řev, který se nesl celou vsí. Jakmile Led spatřil otevřené dveře, nezaváhal ani vteřinu a 3 skoky byl pryč. Utíkal, co mu síly stačily a rány dovolovaly. Hlavně pryč. Pryč od lidí, kteří mu tolik ublížili. A najednou cítil, jak se v něm probouzí dávno otupělá divokost a dravost vlka. Utíkal do skal, do své domoviny, odkud byl před 3 lety unesen. Zaběhl do skalního bludiště, kde konečně zvolnil a plnou silou pocítil bolest ran. Lehl si pod převis do nafoukaného listí a začal si lízat rány, kňučíce bolestí. Schoulil se do klubíčka, celý obolavělý, ale šťastný. Naslouchal zvukům domoviny a připadal si zase jako malé štěně, dovádějící v trávě. Ležel tam dlouho, spal, probouzel se a zase usínal. Ve snu najednou pocítil, že se na něj někdo dívá. Okamžitě se probudil. Zlověstně zavrčel a se zježeným hřbetem vyskočil na všechny 4. Byl znovu připraven k boji. Věděl, že čerstvě nabitou svobodu si už vzít nenechá. Větřil v šeru podvečerního lesa a náhle ho spatřil. Stál před ním. Sám, mocný, hrozivý a nepřemožitelný pán divokých skal. Strach. Stala se však podivná věc. Led z něj vůbec necítil hrůzu. Naopak cítil něco jiného, něco, co doposud nepoznal. Jen matně si vzpomínal, že takový pocit už někdy zažil, ale nevěděl kdy. Byl celý zmatený z divných pocitů. Nabral vzduch do svých zduřelých nozder a jeho paměť se rozjasnila. To je můj pán, můj jediný a pravý pán, prozřel Led. To on mě hýčkal jako malé vlče do doby, než jsem se zaběhl. A teď mě našel. Mocný strach četl v myslích všeho živého a rozuměl řeči zvířat, proto ihned věděl, co musel jeho milovaný vlk protrpět. V obrazech, které se mu zjevovaly, viděl všechny kopance, všechny rány sukovicí. Cítil hlad i muka žízně, která musel jeho vlk snášet. S každým dalším obrazem v jeho mysli hněv sílil. Strach zařval. Skály se v ohlušujícím rachotu začaly sypat, země se chvěla a bláhoví lidé to přisuzovali zemětřesení. Ale kde pak? To nebylo zemětřesení. Něco hrozného se stalo, věděli starci, kteří uměli naslouchat živlům. Strach se zlobil a z jeho vzteku pro lid v okolních vesnicích nic dobrého neplynulo. Vzal vlkovu hlavu do svých dlaní a řekl: Dali ti jméno Led, smáli se tvé bolesti, pohrdali utrpením. Ať tedy sklidí všichni, co léta seli. Dobře teď poznají sílu mrazu v dechu ledového psa. Staň se skalním duchem, ledovým psem.
Strach se mocně nadechl a foukl vlkovi do otevřené tlamy. Led se zachvěl. Najednou cítil, jak jeho tělo sílí a mohutní, jak všechny bolesti mizí. Zrak se mu projasnil a ostatní smysly byly čiré, plné jako za jeho mládí. Ač led sílil, jeho tělo bylo najednou lehké, vzdušné, jako mlha ve skalách. Cítil svou sílu, volnost a divokost. Byl svobodný, byl mocný a jeho jediným pánem byl všemocný strach. Tak, a teď utíkej a ukaž jim svou sílu, zvolal strach. Strestej to lidské plémě, ať poznají tvou bolest a hněv v mém srdci. Strach pobídl ledového psa a on se rozběhl krajem. Pil z horkých pramenů a ty navěky schladly. Běžel celou noc. Běžel po loukách, po kopcích, údolími, skákal po vrcholcích skal a všude tam, kde se jeho tlapy dotkly země, zůstávala krajina pokrytá ledem a jinovatkou. Bylo září a do rána napadl první sníh. Každou noc mrzlo a obrovské závěje, které tu zimu napadly, roztály až v květnu. Mnoho lidí tu zimu zemřelo a kraj se navěky změnil. Od těch dob nejsou ve skalách horké prameny, jen ty s vodou tak chladnou, až řeže do nohou, když se v ní brouzdáš. Ledový pes někdy i v létě vyběhne do kraje, aby ho pokryl jinovatkou a splatil lidem všechny jejich zlé činy. A jistě se ptáte po kováři? Ten dopadl špatně. Ruce měl od leda tak pokousané, že už nemohl kovat. A protože byl celý život zlý, nikomu ho nebylo líto. Schudl, prodal kovárnu a odešel prý někam do Trutnova. Od té doby o něm nikdo neslyšel.